Nazdar lidi, tady zase Alešák, po delší době nový video. Všichni jste určitě viděli nebo nějak jinak zaznamenali, co se stalo v nedělním pořadu, který nahradil otázky Václava Moravce. Jmenuje se to teď Nedělní debata, což je super název. A šlo tam o spor moderátora Řezníčka a pana poslance Vondráčka za ANO. Podíváme se na to. Ale na úvod se musím vrátit k tomu, že vaše věta, že tato vláda nehodlá dostat svým závazkům, byla vysoce manipulativní a nebyla vyvážená. A už se k tomu nemusíme vracet. Jestli se budu rád, když dovolím rozhodnu já budu rád, když rozpočtu na tento byla vysoce manipulativní. Tato vláda nehodlá. Kdo to řekl? V tomto roku máme 2,07. My dodržujeme svoje zákonné závazky, máme pouze svoji vlastní trajektorii tempa, kdy do roku 2035 dosáhneme to, co se slíbilo na Vondráčku, na to. Ve schváleném rozpočtu je 1,7. Nebyla, omlouvám se, ale nebyla. Ne, vaší metodikou, vy si tedy počítáte na celém zásadom. My máme ano, možná, když tam zahrneme železnici u Karlštejna a plus 11, tak dojedeme na ty 2%. Neříkám, že to se schválilo v rozpočtu. Tohle poslouchám od opozice v parlamentu. Vy jste moderátor České televize. Já se snažím jenom zpochybnit já jsem chtěl jít od toho v klidu. Prostě když řeknete, že tato vláda nehodlá plnit své závazky, je to manipulativní výrok. Tak pojďme se vrátit k té otázce. Dávejte si na to pozor. Já vás nemohu, prostě zlepšete svoji práci a po vás víc. No, jste to viděli, já si myslím, že věta dávejte si na to pozor se taky stane slavnou. Jen o to, že pan Vondráček tam vypadá jak soudruh Láteník z okresu na severu, no to je jedno. No, já tady mám návod, jak příště vést z politiky rozhovor tak, aby to všechno dobře dopadlo. Mám tady několik otázek a k ním i doporučené odpovědi, tak aby, jak se říká, vlk s kozou byli za dobře. Nejsem, prosím vás, školený rétor, tak se omlouvám za koktání občas, za špatné dýchání. První otázka. Moderátor. Dobrý den, pane poslanče, ministře nebo senátore, nebo jak chcete, kdokoliv. Jak se máte? Dobrý den, pane moderátore, nebo moderátorko zase. To je dobrá otázka. Mám se výborně a děkuji za vaše pozvání do tohoto krásného studia, které je již placeno ze státního rozpočtu a ne z koncesionářských poplatků, které platili naši lidi a kterých jsme já a naše vláda a naše hnutí a naši poslanci zbavili a oni teď mají více peněz na uspokojení svých potřeb, toužeb a snů. Věřím, že ty ušetřené peníze, celých 205 korun českých na jednu domácnost, velmi výrazně zvýší kvalitu jejich života. Moderátor. To byla krásná odpověď, pane poslanče. Děkuji vám za ní. Pan host, poslanec, ministr a tak dále. Rádo se stalo. Moderátor. Další otázka. A opět tak říkajíc na tělo. Jaké máte plány na víkend? To je opět velice dobrá otázka a já vám ani děkuji, pane moderátore. Víte, já vlastně svými kolegy pořád pracuji pro naše lidi. Nedávno jsme, jak jsem už řekl, převedli koncesionářské poplatky za veřejnoprávní média, což jsou, jak jistě víte, pane moderátore, Česká televize a Český rozhlas pod státní rozpočet. A naši občané tímto krokem, jak jsem již upozornil v předchozí odpovědi na vaši minulou otázku, pane moderátore, ušetří již zmíněných 205 českých korun. Další otázka. Jak byste popsal vaše dosavadní vládnutí? To je opět velmi dobrá otázka, pane moderátore, a je vidět, že jste nezanedbal přípravu na tento rozhovor a mě nezbývá, než vás za to pochválit. Já kolem sebe pociťuji takový ten hřejivý pocit z našeho vládnutí. Víte, naši lidé se mnohem více usmívají. Všechno
pomalu rozkvétá, slunce svítí, to za Fialy nebylo. Když jsem jel dnes tramvají, tak jsem na vlastní oči viděl, jak si lidé povídají, mají se tak nějak víc rádi. Dokonce jeden revizor odpustil černému pasažerovi pokutu. A ale opravdu celá tramvaj mu zatleskala. Bylo to krásné. Pak jsem šel na malý nákup do supermarketu a sama paní pokladní mi řekla, už je líp. Děkuji za krásnou odpověď, pane poslanče, a mám tady pro vás další otázku. Jsem s ní, pane moderátore. Jak to děláte, že máte stále tak dobrou náladu? To je opět výborná otázka, pane moderátore. Tam na ně chodíte. Mrk. Víte, já pocházím z malého okresního města. Tady jsem ve Plní, jestli z Čech, Moravy nebo ze Slezska. A tam žijí jen samí krásní a milí lidé. A tady, v Praze, kde vykonávám poslání býti poslancem, jsem také obklopen s mými milými a dobrými lidmi. Například Karlem, který skoro nespí, nebo Alenkou, která je vynikající právničkou a ekonomkou, nebo Alešem, který rád plave v moři s medúzami, nebo Andrejem, který spí, když náhodou sní, nebo jak to bylo, nebo Jaruškou, která stará o mladé kadeřníky u nich v obci, Patrikem, který má vždy po ruce metr, nebo Jindřichem, který ochránil tenisový klub před vysokými daněmi z nemovitostí tím, že ji oprostil od jeho pozemků, nebo Filipem, který moštárně opravuje veterány a mnohými dalšími. No a když jste obklopen takovými úžasnými lidmi, nezbyde vám, než být také tak úžasný a skvělý. To byla úžasná odpověď, pane poslanče. Já vím. A teď už poslední otázka, pane poslanče. Poslední? Proč poslední? S vámi se tak krásně diskutuje, pane moderátore, a já vám velice rád odpovím na všechno, na co se mě zeptáte. Děkuji, pane poslanče, velmi si toho vážím. Teď k té otázce. Co budete dělat v létě? To je další skvělá otázka, pane moderátore. Máte talent. Vidím, že jste nezanedbal přípravu a věřím, že vás čeká vynikající kariéra. Léto budu trávit v našem malém okresním městě, daleko od pražského zhonu, s rodinou a dalšími skvělými našimi lidmi, kterým, jak jsem již podotkl na začátku našeho skvělého rozhovoru, jsme ušetřili na koncesionářských oplacích celých 205 korun měsíčně za celou domácnost. Budu se samozřejmě také připravovat na podzimní jednání parlamentu, dlouhá jednání s opozicí, která jsou velice vyčerpávající, protože opozice nám neustále háže klacky pod nohy. Věřím, že také stavíme spolu s kolegy skvělý státní rozpočet na příští rok, který bude pamatovat na naše lidi, a prohlasujeme jej navzdory opozici. Děkuji, pane poslanče, za rozhovor a za výjimečné odpovědi a těším se na příště. Já děkuji vám, pane moderátore, a slibuji vám, že k vám na rozhovor přijdu vždy velice rád. No a takhle by mohl klidně vypadat ideální rozhovor mezi politikem a náležitě připraveným moderátorem. Já vám děkuji za váš čas, za lajky a odběry a komentáře a zase někdy u dalšího videa. Čau.